Dobrý den, milí přátelé. Tak tohle mi fakt chybělo. Já jsem vám tady psala příspěvek a před svátky to bylo, myslím, že bych se chtěla vrátit k výkladům a že bych nejpozději někdy po novém roce chtěla znovu naskočit do vykládání. Ale během svátků jsem přišla ohlas, možná to slyšíte, ono to ještě není úplně ideální. Takže teď tu pro vás mám jenom něco kratičkého, takový náhled na kolektivní energii na tento rok, na rok 2024. Chtěla bych nám všem popřát hodně štěstí, zdraví a spokojenosti do toho nového roku. A já, ať ten hlas moc nevyčerpávám, tak já rovnou půjdu na ty karty, které tady mám. Ta prostřední, ta mi teď tak brnkla do oka. Uvolněte se. Přestaňte se tolik snažit všechno řídit a všechny dveře se vám otevřou. Možná bychom měli jenom tak naskočit na vlnu a nechat se nést. Možná je to právě to, co máme udělat. Pustit něco a počkat si, až se to samo vykrystalizuje. A tady tahle karta, ta nám napovídá, že by to, po čem sníme, po čem toužíme, mohlo přijít v létě. Mohlo by nás čekat docela zajímavé léto, kdy se budou plnit sny, kdy se budou plnit všechno naše přání. Vše, o co žádáte, během léta dostanete. Jenom asi bude stačit pustit to, přestat tlačit na pilu a počkat si na to. A možná tomu tak trošku začít věřit, že by se to mohlo stát. Vše, o co žádáme, se může splnit. A můžete to splnit v létě, ať už je to cokoliv. A pro spoustu z nás by se to mohlo týkat synů. Nějaké přání, které se týká našich synů. Ať už jsou na světě, anebo mají teprve přijít. Váš syn je hlídán a ochraňován. Zatímco prozkoumává svůj svět. Jestli někdo z nás, někdo z vás, má nějaké obavy o svého syna, tak možná i ty obavy by bylo potřeba pustit. A možná pro spoustu z nás by se tenhle vzkaz mohl týkat našeho vnitřního dítěte, toho chlapečka nebo holčičky v nás. Všechno, co se týká tady toho vnitřního dítěte, je hlídáno, je ochraňováno. Tady se ten chlapeček krásně dívá do té tůňky a vidíme tady odraz jeho tváře. Možná to může být to vnitřní dítě. Pro spoustu z nás to může být vzkaz, a že by třeba bylo potřeba zapracovat i na tom svém vnitřním dítěti. Postarat se o něj trošku, začít se o sebe více starat. Co si přeje to moje vnitřní dítě? Co by si přál? Co by se mu mělo splnit? Co jsem si přál, když jsem byl dítě? Třeba i tohle by se nám mohlo začít plnit, anebo bychom si zatím mohli jít. Pokusit se, splnit si nějaké dětské sny, jít si zatím, hrát si, dovolit si hrát tady ty delfíni. A to jsou taková hravá stvoření. Dovolte si hrát, jako tady tyhle děti, dovolte si snít, dovolme si snít a dovolme si těm snům uvěřit. Vše je hlídáno a ochraňováno. Dobře. Tak já vám popřeju ještě jednou krásný rok 2024 a slibuju, že se brzy uvidíme a uslyšíme tady u mě na kanálu. Mějte se krásně, zatím ahoj.